Nyní vám ukážu několik pozic na háčkovém sajtu, které jsou docela oblíbené a často se hrají a vysvětlím vám, proč jsou tak silné. První pozice je pozice pod housem. Je to silný off-angle pro counter-teroristy, protože terorista si nikdy není jistý, kde ten hráč vlastně bude hrát. Můžete hrát z takového anglu, nebo můžete si jít sem, nebo dokonce tady do rohu, a nebo si můžete vyskočit na tuhle kostku a koukat i na Tetris a výběh z té rampy. Dále, když vám budou vybíhat a máte ještě utility, dokážete se odsmoukovat a můžete si tu vytvářet nové off-angly kolem toho smouku. Další pozice je sandwich, tu každý z vás zná a je to taková one and done pozice, kde dáte většinou jeden kill a jste mrtví, pokud nemáte nikoho dalšího na sajtu. Tuhle pozici bych doporučoval hrát, když hrajete ve dvou Ačko, když zrovna na midu se nic neděje, tak je to dobrá pozice, kdy jeden z vašich teammateů to nabejtí a vy tady můžete dát klidně tři hráče dozad nebo do boku. Neukazujte se tady, počkejte si, až vám vyběhnou do crossu a můžete střídat a dávat easy killy. Další pozice je default. A default je dobrý v tom, že koukáte si A-house a jakmile vás někdo bude chtít píknout z A-houseu, tak se musí odkrýt na hodně pozic zároveň. Odkryje se na CT, odkryje se do jungle, odkryje se na schody. Tudíž tady je strašně velký risk toho, že vlastně ten terorista dostane buď refrag, anebo ani vás nestihne zabít, anebo vy ho stihnete zabít. Je to taková pozice, že se odkryje na hodně dalších anglů, od kterých váš teammate vám může pomoct. To stejný, když někdo půjde z rampy, vás hantí na default, tak se odkryje na CT, odkryje se do jungle, odkryje se na schody a ještě takhle deep na CT se odkryje. Je to silná pozice a je tady důležitý komunikovat dobře s týmem, který vám můžu ještě hodit flash například na Tetris, abyste píknuli přes flash a zjistili info. A další pozici je opravdu silný off-angle, jelikož tady to nikdo pomalu nečeká, jelikož když vybíháte, tak musíte si čekat tento úhel a vy už jste vidět do jungle. A většina hráčů se kouká radši do té jungle, když si odkryjou tohle, tak už říkají OK, nikdo tu není, tak si jdou odkrývat jungle, ale vy vlastně stojíte tady. A to stejné z palácu. Enemy hráč si odkryje jungle, jde si odkrývat firebox, ale vy jste tady. Je to taková pozice, kterou moc lidí nečeká a dokážete tu dát úplně lehce 2 až 3 kily. Tohle bylo pro dnešní díl všechno, díky moc, že jste se koukali a do komentářů mi klidně můžete napsat, jaký další díl byste ode mě chtěli vidět příště. Díky moc, čau.